Já jsem Milan, pokud mě ještě neznáte, pracuji v Tuska Design jako programátor. Ukážu vám, jak u nás ve firmě kešujeme ORM-ko. Určitě máte nějaký svůj způsob, nebo nějaký své jiný ORM-ko, nebo prostě už jste tohle dávno jako přešli, máte něco vymakanějšího, kdybyste měli. Nemusíte, když tak něco napište do slida, nebo pak mi to řekněte, nebo až skončíme, tak přijďte za mnou a když mi to vysvětlete, jak to děláte, aby jsem se z toho já naučil, nebo pokud by někdo byl ještě jako o úroveň níž, než jsme my, tak aby on se třeba ještě jako ponaučil a třeba nás už rovnou přeskočil, přešel rovnou k tomu lepšímu, jo? Takže se nestyďte. Každá přednáška o testování začíná takovým, kdo testuje. Že? Tak mohl bych se zeptat, kdo kešuje. Já jsem si myslel, a ono to bylo tak řekl řečnický, ani to nepotřebuji vědět. Já jsem si vždycky myslel, že kešou jako všichni, že bez keše ta aplikace nejede. Minimálně pokud máte neté, tak tam máte aspoň zakešovaný kontejner, že jo? Nebo něco na ten způsob, nebo anotace si zakešujete. A pak jsem se bavil teda s jedním kamarádem, kterýho jsem se nechtěl ani pozvat, aby to neslyšel, že ho budu pomlouvat. A on mi říkal, že nekešou vůbec, jako nic, jo. Je to tak, totálně nic, že ho nekešou. A tak jsem si vzpomněl na naší aplikaci. Co se stane, když vypnu cache, tak jsem celou cache smazal, jo? Tak jsem viděl ty hrozný čísla, co tam byly. A to mě jako trošku přimělo na tuto přednášku, že asi ne všichni úplně cacheujou, nebo možná potom sledují něco jiného než my. Tak já vám ukážu, co pecké design znamená cacheovat s ORM-kem, jo? Co to je na to ORM-ka? Je to takový normální ORM-ka, všichni znáte asi doktrínu nebo něco takového, nebo Nextras ORM. Jsou to prostě nějaký entity, všechny dědí od nějaký base entity, jsou tam get resety, takové základní věci. Uděláte si entitu, getrama, setrama, si získáte informace, máte tam nějaké kolekce, všechno si načtěte, jak potřebujete. Všichni vědí, kde co je. Když jsem se bavil s Filipem, tak oni nějak to jako trošku předělali to svý ORM, nebo nějak to prostě pozměnili a argumentovali tím, že oni jako vědí, jak to funguje. My máme své interní kodéry a pro nás práce je hrozně pohodlný, když všichni víme, co v jedné entitě je, můžeme se spolehnout na to, že tam ty data jsou. Jo. Buď tam jsou, nebo tam nejsou. Když mám kolekci, tak ty kolekci... jak se ty ukazuje ukazovátko? Tam je červená taková čárka. Jo, výborně. Jo, když mám kolekci, můžu se spolehnout na kaun, nebo se můžu prostě spolehnout na nějaký if, nebo něco takového. A dělá se s tím prostě hrozně pohodlně. Tak tohle zkusíte, nasadíte ORM-ko a pak se podíváte, vlastněte si dole nějaký ten profile v databáze. A po 4000 to je počet dotazů do databáze na jeden request, jo. Tak, pak se podíváte teda, jako, kde je problém. Každý správný ORM-ko, nebo aby se s ním dalo pracovat ve nějaký slušný úrovni, má tak jako, takových pár základních vlastností. První z nich je, že když se na něco zeptáte jednou, a zeptáte se po druhý, tak už to tam máte načtené, už se nemusíte ptát znovu, jo? Takže ušetříte jeden databázový dotaz. Další dobrý zvyk, který tady bohužel v našem ORM-ku nemáme, i když zase musím říct, že teď ho kolega připravil pátek do pull requestu, je to, že když uděláte foreach nad kolekcí, tak tady nemáte pro každý jeden řádek extra dotaz, ale udělá vám to jeden dotaz. Takže tohle to celý zabere dva dotazy. Jeden dotaz na kolekci, druhý dotaz na ty zákazníky. Jo. To my teda bohužel nemáme, ale jako díky té cache to máme nějakým způsobem jako pořešený. No a tohle to všechno, když ho funguje, tak z těch, já nevím, 4000 to spadne na 300. Nevím, jestli jste někdo zkoušeli váš server, vaši aplikaci, kolik z těch dotazů. Osobně mám tak jako empiricky odzkoušeno, že do té stovky to jde, aspoň tak, jak máme nastavený server. Jakmile to je přes stovku, je to špatný, pak vám přijde robot na stránku, kde máte třeba 250, 500 dotazů, protože prostě jste hloupí a nepodívali jste se na to. A i ten server, prostě, který by dokázal utáhnout celý Pentagon, jako spadne. Jo, takže poslední dobou se na to dnes snažíme zaměřovat. A proč jako cacheovat? Proč to vůbec jako řešit? Jo? Protože i dotaz do cache je jako nějaký dotaz. Máme databázový stroj mimo primární webový stroj, protože tam síťová latence. Když jsme to dnes udělali poprvé, jsme to poprvé zavedli, tak jsme si slibovali, že to bude jako super, jo, jak se to všechno prostě zrychlí. Ta mašina, která nestíhala, měla load 15,
jsme si mysleli, že se jako odlehčí, tak ten load se snížil, zvedl se load databázového stroje, ale zvedla se jako latence, na kterou jsme jako trošku zapomněli. No. Takže máme 400 dotazů, ale který trvají prostě co dotaz 100 milisekunda. Určitě tam prostě ta latence v tom vidět. Když to ta cache, která jde na tom primárním webovém serveru, to, já teď nemůžu rychle počítat, ale vidíte všichni ten poměr, jo? Ten počet dotazů je stejný a ta odezva je prostě jako o řád jinde. Takže kvůli tomu nám jako to cacheování nevadí. Tak, začnu úplně tak jako úplně od začátku, na co nejjednodušším příkladu cache. Vemu si homepage, na kterou jsem tady chtěl teda ukázat, neudělal jsem si print screen, snad jsem šel vypustím živou. No, nemám internet, tak si pak, jako když tak se na ní podíváte všichni doma, je to projekt, který se jmenuje megapixel.cz. Tak, závislost na změně cacheované entity. Neboli mám jednu entitu, potřebuji tu cache schodit, když ta entita se mi změní. Jednoduchá věc. Na homepage máme takový pěkný kalendář akcí. Co tam všechno je? Tady je výpis jakýchsi entit, nazveme ty entity prostě, že se jmenou event. A co šipka to dotaz? Získání tady té kolekce zabere jeden dotaz, to je tohle. Teď tady máme nějaké místo, jo, aby jsme měli pěkný ORM, pěkný tabázový schéma, pěkně normalizovaný, tak je to prostě extra tabulka, extra entita. Takže to je další dotaz. Tady je další dotaz, tady je další dotaz, tady je další dotaz. A tady už je Hradec, ten už tady jednou byl, takže tam prostě se to načte už jenom z paměti. Pět dotazů do databáze, to mám ty posery. A k tomu musím dogenerovat všechny odkazy, to taky něco stojí. Plus tady ještě nějaký jako tlačítko, ale to neřešme, tam je jiná cache. Celý tenhle ten výpis má jako určitou charakteristiku. Až budu ukazovat další výpis, on má trošku jinačí. Způsobuje něco zakešovat víc, je to prostě celý obalý ty cache nebo jednotlivý prvky. Musí se na to vždycky prostě dívat člověk, který tomu malinko rozumí, aby věděl, jak to zakešovat, aby to dávalo smysl. Protože tohle, kdybychom třeba zakešovali jako celý, tak to nemá cenu, protože se to každých 10 minut invaliduje. Jo, tam to ratio mezi tím bude prostě hrozně malý. Takže jak na to? Tady protože je pro mě jednodušší získat si přehled těch akcí a ty akce se rychle mění, protože lidi se to přihlašují, prostě zaplní se to, tak se tam přidá další. To nemá cenu prostě kešovat, to musíme vždycky živý. Zakešuju si jeden ten výpis. Jo. Když mi prostě sem přijde jeden prvek, tenhle se nahradí, čtyři pořád přišli s kešem, je to pro mě lepší. Já mám dva dotazy do databáze, teda na jednom tomhle tom bločku. Dva dotazy do databáze jsou takový jako směšný, jo, ale já to ukazuju schválně takovým jednoduchým příkladu. Pak máme třeba product box. Jo. Tam už těch dotazů jako vidíte. Já jsem tam chtěl napsat cca desítky, jo, no totiž ty dotazy potom závisí na tom, kolik máte skladů, jo? Kolik máte hladin pro jednotlivé ceny a tak. Takže tady už to potom jako dává větší smysl, jo? Než tady jako ty dva dotazy. A tady už je to pak jako 10, 15, 20 třeba. K tomuhle se dostanu ještě potom dál. Oh, viděli jsme to, že tam je nějaký event, tak asi pojmenujeme třeba event control. Máme to dělat dnete, tak to pojmenujeme event control. Zásadní pro nás je, předat si tamto IDčko, aby jsme věděli, který ten event se má vykreslit. Říkal jsem, že to získání toho IDčka je docela levná operace. Děje se to často a máme to nějak jako třeba se zakešovaný jinak. Stáhnu si do databáze, vyrendruju to, není jako, to vlastně nic složitý. Zkusím to zakešovat. Máme tam udělanou takovou věc, kdy každá entita má nad sebou kešovací klíč. Každý entity se můžete zeptat, jaký je její kešovací klíč. Ten kešovací klíč je jednoduchý, je to prostě název entity dvojdečka i IDčka, to vám stačí. Na to se dá spolehnout, že při jakýkoliv změně entity se vám zinvaliduje jednak klíč, jeden pak taky, takže to za chvilinku. Takže není nic jednoduššího, než v té šabloně si prostě vytáhnu kešovací tagy pro ten event. Říkal jsem, že tam je nějaké místo, vytáhnu si místo. A přijde mi se tam ještě kešovací tak toho místa. Jo? Někdo mi přejmenuje prostě tu lokalitu, někdo mi přejmenuje event, musí se to vždycky zinvalidovat. No, na první pohled dobrý, na druhý pohled špatný, protože jsem nic neušetřil. Takže bylo vidět, že bez tak si musím vždycky šáhnout do té databáze, minimálně pro ty tagy. I kdyby se mi to zakešovalo, tak minimálně pro ty tagy si musím šáhnout. Mikrovsuvka, začínali jsme s tím na NET 2.0, tuším, že kdo znáte NET 2.3, počkejte chvilinka, já vám to dovysvětlím.
Jo, musím to dělat prostě takhle z hloupy. Dobrá, tak dá se to určitě vylepšit. V rychlosti vysvětlím tu infrastrukturu, kterou používáme. Uložím entitu, vždycky se mi zavolá nějaká metoda, která mi prostě smaže cache pro tu entitu. Nějakým způsobem. Je tam kopec magie kolem toho, tady to jenom to hlavní, co se děje. Získá se mi cacheovací klíč pro tu konkrétní entitu a smažu jednak klíč z cache, který ta entita má, plus její taky. Oboje je to stejný. Pointa je ta, že já si můžu zakešovat třeba něco, co závisí opravdu na klíči té entity, což může být třeba samotná ta entita, plus můžu ji taky použít pro zakešování něčeho jiného, třeba tu šablonu. No tohle jako pár řádků kódu, všechno funguje vcelku rychle, získání toho klíče je prostě triviální, tam se nic nepočítá. Funguje to dobře, dá se to spolehnout. Tady jsem měl takový jako nepěkný výpis těch tagů. Je tam pořád, se to musí získat z té databáze. Tak to zkusíme trošku vylepšit. Nevím, jestli jsme vymysleli fintu, nebo jsme nikde našli tu fintu. Určitě víte, že cache v latéčku fungují tak, že vnitřní invaliduje vždycky i tu vnější. Tudíž jsme si to celý obalili cache, přidali jsme tam to IDčko známe, to se nikde nenačítá extra. Tak když si spočítám pracně, ale spočítám si pracně jenom při invalidaci cache, tak když si uložím do cache, a celý to se to normálně vyrendruje, uloží. Dřív jsme používali to, že jsme tohle, ten vlastní obsah měli ještě v tomhle tom, ale to je zbytečný, protože máte vlastně dvě cache s dvěma stejnýma datama. Tato finta to udělá taky tak. Tohle je z jedné věcí, na kterou nejsem moc jako hrdý, protože jsou tam jako dvě cache v sobě tak jako samoučelně. Kdybyste někdo to uměl nahradit, prosím, dejte mi vědět. No a asi ještě potřebuji načíst ten event, že abych ho nenačítal prostě po každý úplně zbytečně, tak já si potřebuji načíst až ty cache. Udělal si tam jenom to nějaký jednoduchý loader. Tady jsem jako vynechal z důvodu úspory místa, prostě disrender. Ta šablona přijde, nastaví se tady jako nic a vyrendruje se to na zdar, šáhne si do cache. Ušetřil jsem dva dotazy na ten jeden blok. Prostě už je to všechno, celý jsem to smazal, už to tam jako nikde není. Jakmile se mi zinvaliduje event, zinvaliduje se mi to místo, znovu se mi to vyrendruje. Já jsem říkal, že tady je taková jako nepěkná věc, která byla způsobena tím starším nete. V novějším nete 2.3.1 to začíná, tuším, že ten seznam. Někdo mě na to upozornil na fóru, nevěděl jsem o tom, myslím, že to není ani v dokumentaci. Před rokem to zhruba přibylo do cacheovacího makra klíč dependencies, který způsobuje to, že vy, když mu něco přidáte, nějaký callback do toho, tak on se vám vykoná až v momentě, kdy ta cache selhala. Jo, tudíž nemusíte si, jako tady jsem to měl hloupě si to získávat předem, ale ono si to získá samo. Vypadá to pak nějak takhle. Tu dvojitou cache jsem takhle dokázal jako zjednodušit. Vynechal jsem tady teda ten load toho eventu, ale ten je jako tak nějak jako jasný. Ten dependency loader je víceméně taky jasný, no. Jenom si tam prostě šáhnete na ten event, který si bez tak musíte načíst, na tu entitu. Funguje to krásně, řádku je tam málo a nevím o lepším řešení, abych pravdu řekl zatím. Tohle se všechno platilo pro výpis, kde máte jednu entitu a čekáte na změnu jedné konkrétní entity. Občas máme jaký pěkný výpisy, kdy prostě potřebujete invalidovat, kdy dojde k jakýkoliv změně. Jo, typicky to můžou být třeba statistiky nebo něco na ten způsob. Vemu si další příklad z homepage. Nějaký blok aktuálně v magazínu. Články se tady moc změní, nemění. To je prostě doménová věc, to vím já, to ví prostě lidi, co na tom dělají. A tudíž si k tomu můžeme dovolit přistupovat malinko jinak. Co tady máme? Máme tady zase prostě získání nějakých článků, tady jsou nějaké asi 4 zhruba, nevymysleli jsou nějaký navíc kvůli nějakým přizpůsobováním pro mobily, tuším, že ne. Udělá to zase prostě dotaz do databáze na celou tu kolekci a potom na autory článku, který jsou takhle jako slabounce, malinko možná vidět. Důležité je, že se ten odkaz právě moc často nemění. A ten obsah se moc často nemění, tudíž moc často znamená jednou denně. Jo, jednou denně tam lidi přijde prostě článek.
Můžu si dovolit to zakešovat na celý ten den, ono netebes tak jako zakešovává, pokud se zapletu na týden, by default. Udělal jsem na to nějakou komponentu, já všude tady vidíte nějaké komponenty. Když si podíváte na celkově na tu stránku, tak já nevím, jak vy, je tam spoustu prostě různých bloků, každý se chová jinak. Pro mě nejjednodušší si tu stránku prostě jako rozřezat na nějaký snippety nebo na nějaký prostě divy, jak tam prostě přišli od kodéra, jak mi to dává smysl, a tak se k ním chovat a přivést to do komponentu. Tak udělám si to další komponentu, zase si tam prostě hloupě načtu ty články, ale všichni víme, že to za chvilku udělám jako líp. Zakešuju to. Takhle by se mi to nikdy nezinvalidovalo, samozřejmě bylo by to tam prostě ten týden nebo kolik. Předělám to tak, jak jsem ukazoval prostě před chvílí. Udělám si tam nějaký loader na články a ačkoliv teď už víme, jako, že tohle se mi musí vždycky načíst při každém zobrazení, když to jde z cache, tak já vám za chvilku ukážu, že ono to moc nestojí. Teď zrovna v konkrétním případě u nás. Loader je jasný. Teď proč nás nestojí to získání těch tagů? Máme tam udělanou takovou fintu, kdy si můžete nastavit nejenom ten jeden klíč pro každou entitu zvlášť, ale obecně pro entitu jako takovou bez IDčka. Neboli dojde-li ke změně obecně v artiklech, v článcích, s invalidují globální tag. A já si tady vyžádám, to artikl je nějaká prostě služba, která mi ukládá, edituje, maže ty články. My to máme tak jako všechno pohromadě pěkně. Já si vyžádám ten kešovací klíč, ten globální pro celou prostě tu entitu a přidám si ho do těch kešovacích tagů. Vevnitř je jenom nějaká konkatenace prostě dvou řetězců, takže mě to nestojí jako skoro nic. Kdybych byl jako pinktlik, tak bych to asi mohl samozřejmě nějak jako předělat, ale to teď vám čert. Teď mám ukázku toho, jak to právě funguje. Úplně na začátku jsem měl stejnou metodu cache clean all, která se volá při změně entity nebo při vložení a při smazání. Přibyl teď nově ten řádek. Vemu si ten kešovací klíč a místo toho, abych tam předal IDčko, tak tam předám to slovo all. Jo. Takže vždycky při jakýkoliv změně, jakýkoliv entity se mi ten klíč invaliduje. Díky závislosti zde se mi celá ta komponenta vždycky invaliduje, když dojde k jakýkoliv změně článku. Říkal jsem, že k tomu nedochází zase tak často, tudíž tohle celé dokážu zakešovat tak dlouho, dokud někdo nevydá další článek, nebo dokud ho nezedituje článek. U něho zeditujete, je to pro mě důležitý, protože on mohl třeba změnit datum publikace, mohlo se to nějak přeskládat pořadí, kde si cosi. S tímhle tím stylem já vydržím tak dlouho, dokud někdo nepřidá nový článek, což je pro mě nejdůležitější. Nebo je tam by default udělaný teda i to, když někdo třeba tenhle smaže, protože ten globální klíč platí na smazání na cokoliv. Tak, to byla taková druhá vlastnost. Jo. První byla prostě jedna entita, druhá, tady to bylo, když potřebuju prostě obecně to smazat pro všechny. Co když mi ty entity na sebe nějak jako závisí? Jo. Já jsem na začátku ukazoval jednoduchý příklad kódu, kde prostě máme entity, kde všechno je entita, všechno je své tam, všechno je tabulka, jsou mezi tím udělané pěkně vazby, to pěkně povazbované mezi sebou. Tak. Třeba tenhle ten výpis, ten se na to úplně jako výborně hodí. Jo. Říkal jsem, že tam je tuším, že 10, 20, nevím kolik dotazů do databáze. Co tu máme? Nějaký produkt, jeho prodejní položku, těch prodejních položek může být teoreticky víc, jeho cena, jeho skladovost, nějaký dárek zdarma. Takhle by to nějak jako mohlo plus minus vypadat. Každý ten dotaz má nějakou prostě svou cenu, nějaký jsou horší, nějaký jsou lepší. Z tohohle vyplývá to, a z předchozího, co jsem řekl, že můžu využít nějaký systém tagů na to. Nicméně, je tady toho prostě jako hodně, jo. Sklady, ceny, změním-li třeba sklad, tak se mi může změnit nějak jako název toho, jo. Nebo změním-li cenu, může se mi změnit název, nebo se mi ten nějak změní prostě ten štítek, nebo něco takového. Nemá pro mě cenu to dělat, jako jsem to dělal doposud. Nahrnout prostě, pomeržovat všechny tagy, všech cen, všech skladů. Celý to prostě úplně hloupě zakešuju kešovacím klíčem toho produktu. Protože ta změna ceny automaticky znamená i nutnost přegenerování všeho, co na tom produktu závisí. Máme tam udělaný takový pěkný makro. Nevím, kdo ho udělal, mně se docela líbí.
tak vám ho tedy ukážu a nebudu se za ně ani moc stydět. Možná je na něm trošku špatně to, že to je nad tou property, to je dáno nějakou magic, možná by bylo lepší, kdyby bylo nad getterem, to vemčer. Vy jste si pamatujete ještě tu strukturu, jak byla. Máme nějakou cenu, nějaká cena, je to vždycky jedna ku M, cena je přiřazena jenom jednomu produktu. Jednomu itemu, jeden item a jeden produkt, stejně tak sklad. Je to vždycky to jako všechno pěkně poskládaný a spojí se to u jednoho produktu nahoře. Tohle z toho zaručí to, že tohle anotace zaručí to, že když já přeuložím entitu ceny, automaticky se mi invaliduje cache, jenom cache nic jiného, invaliduje se mi cache tady toho parenta, tudíž toho itemu. A tady je zase tohle z toho, tudíž se mi invaliduje i hned kaskádově i cache toho produktu. Jak jsem říkal, tady to celý ubalený prostě cache, kde je jenom IDčko toho produktu. Díky tomu mě při změně ceny se automaticky přenačte celý ten box, při změně skladu se mi to přenačte. A nemusím těch cacheovacích tagů tam mít moc a složitě získávat. Na programování je to prostě jednoduše, jenom si prostě šáhnete na všechny property, získáte si ty anotace. A pokud se nepletu rekurzivně při invalidaci tagů, s tou entitou, kterou invalidujete, třeba ten type, přišel price, tak tady zjistíte, že to má být item, tady nějaký magie, získáte si ten item a s invalidu zavoláte to znovu pro ten item. A se takhle prostě pěkně zavolá a všechno je zinvalidováno tak, jak mělo. Není to zase složitý, možná nějakou cache si na to nasadíte nebo prostě něco na ten způsob, aby si ty anotace nenačítaly dlouho, ale vzhledem k tomu, že to jenom při editaci, tak to zase tak nebolí. No a product box potom má, když to zjednoduším hodně, jenom IDčko a získání těch tagů je prostě jako triviální, zase si teď domyslete něco to, co už jsem říkal předtím, nějaký to třeba page dependencies nebo něco na ten způsob. Nicméně nemám tam ceny, nemám tam sklady, mám tam jenom ten cacheovací klíč, cacheovací tagy toho produktu. To byla docela náročná věc a docela to složitě se nám ji podařilo díky tomu tomu vyřešit. Mám tady ještě další ukázku na závislý entity. A to už je konkrétně vazba M ku N. Kdyby máte nějakého uživatele, tady jsem vyřízku z jeho fotky, respektive pozadí jeho uživatelské fotky, a tady jsou jeho specializace nebo nějaký žánry, kterým se ten fotograf věnuje. Zůstane-li u pěkného normalizovaného schématu ORMK, tak máme nějakého usera, máme nějaký žánr a spojíme se vazební tabulkou neboli vazební entitou. A tady mám potom prostě vnitř, tady to je ten entita žánr a na pozadí se mi načítají ty, jako ty user žánry. Doposavať, kdybych tam nepřidal žádnou novou feature, tak by to fungovalo tak, že změním-li kdykoliv, třeba odepnu tu vazbu nebo něco s ním udělám, nějak edituji tu vazební entitu, tu entitu user žánr a tady bych obalil cache a přidal jsem jenom tagy toho user žánru, tak se mi to bude invalidovat jako správně, ale nebude mi to fungovat ve chvíli, kdy já tam přidám nový žánr, jo, protože ten tag tady chybí. Takže já potřebuji nějak říct, když uživatel přidá sám sobě nový žánr, tak já tohle musím taky zinvalidovat. Ten tak tady neexistuje, takže buď bych si se musel dát nějaký jako extra jako klíč třeba pro tu komponentu nebo pro něco, anebo vzhledem k tomu, že máme takovou jako, pěknou symbiozu všech těch entit a všech těch tagů na pozadí, tak já si to rozšířím a použiju metodu, kterou máme v základní entitě, která se jmenuje getRelatedTags. Invalidace cache, oni ví, že když se invaliduje entita, ono se ví, že to tam je. Když se změní třeba text slova reportáž, nejdřív vysvětlím. Kdybych tady měl jenom ten user žánr, tak se mi nikdo by přejmenoval žánr reportáž, tak se mi to nikdy nezmění. Takže já tam potřebuji dostat ještě klíč té závislé entity toho žánru. Nemusím tam dělat, jak jsem dělal u toho místa, protože u toho místa to mělo tu vlastnost, že ne každý výpis toho eventu to místo zobrazuje. Tam je to volitelný.
když to tady u té vazby M-N, já vždycky změním-li tu entitu na té pravé straně, ten žánr, tak vždycky potřebuji si invalidovat i tu vazební entitu. Když my tady máme udělanou metodu, která vrací závislý tagy a změnou uživatelského žánru, se při jeho změně se vždycky načtou i tagy závislý entity, prostě protože to je tak vždy a nemusí to být jinak. Nemůže to být jinak. No, neudělám teď nic jiného, než prostě vrátím, než si ty žánry načtu a vrátím jejich tagy. A každý to ví, v základu tady v té entitě, jak jsou ty tři tečky, tam je tuším, že nějaký to-do velký napsaný, asi tam měly být možná kdysi nějaká anotace, no to, už se na to asi nedostalo. Nicméně tohle není zase tak jako úplně špatný zápis a funguje to rychle. A znamená to, že změním-li jakkoliv tu entitu na pravý straně, ten žánr, změní se mi vždycky i ta vazební entita. No a teď se tam vracím k tomu, co jsem myslel, že tam bude nejdřív. Jak jsem říkal, vloží-li uživatel, přidá si uživatel nový žánr do svého seznamu žánru, tak já se to nedozvím prostě, protože tam žádný klíč nemám. Máme na to takovou anotaci další, která se jmenuje cache related. To názvoslov je takový jako podivný, protože ono už tam jednou related bylo před chvílí, že jo? Ale co už, no. Ono to ještě neprošlo úplně dobou hájení. Asi se to malinko možná změní nebo upraví, aby to bylo tak jako obecně použitelnější. Myslel jsem, že k tomu budu mít víc kódu, nicméně, když jsem se na to dneska díval, tak jsem nemohl pochopit, jak jsem to naprogramoval, takže vám to když tak jenom tak jako vysvětlím, ale ten základní princip, ale je to jednoduchý. Ten cache related způsobí to, že automaticky do tagu tady ty entity přidá i ta, kromě toho user žánr ID, to jsem říkal na začátku, kdybychom se zeptali entity user žánr cache tags, tak vám to vrátí jenom tenhle tag. Toto způsobí to, že vám to vrátí jako obecný tag této entity a to je závislé. To znamená to user ID. A ono to tam bohužel vrací jako vždy, jo, jiné, když to potřebuju. To asi budu muset ještě trošku předělat. Znamená to to, že přidám-li já novou entitu user žánr, neboli dojde k nové vazbě mezi uživatelem a žánrem, tak se mi invaliduje tento tag. A tenhle tag měly už všechny předchozí entity. Takže se mi ten výpis takhle pěkně zinvaliduje a rozumím se i tu poslední věc, o které jsem nevěděl. Myslel jsem, že vám ukážu ještě jednu entitu, ještě jednu anotaci, ale nikdo asi moc neví, jako k čemu je dobrá. A tak ji radši pominu. No. A za mě by to mělo být vše. Víc toho, myslím, nemáme, nebo nic takového, co by stálo za to. Pokud by se vám zdálo, že něco z toho umíte udělat, prosím vás, napište mi, že cache není potřeba, to nám vysvětlí za chvíli Filip. A už teď můžu říct, že on taky cacheuje, jenom tomu tak neříká. Jo. Tak za mě vše, kdybyste měli nějaký dotaz, tak prosím ke mně, nebo se zastavte a pobavíme se. Díky. Halo, tak je tady nějaký dotaz na to, jak cacheovat, invalidovat a tak? Všichni invalidují správně, tak já poprosím. Jirku. Nepřemýšleli jste, nebo takhle, připadá vám normalizovaná vlastní databáze jako dobrý úložiště, s kterým načítáte na právě? Já jsem říkal, na začátku jsem říkal, proč používáme ARM, proč používáme normalizovanou databázi. Ono je to pěkný, má to samozřejmě prostě své úskalí a zatím tím sledujeme jenom to, že prostě všichni ví, co tam je. Jo. Nemusíme to někam přepočítávat, mít to jako, mít ty data nějak jako dvojmo nebo nějak, protože denormalizace znamená, že něco se musí někde většinou nějak jako zdvojit. Zatím to jako obcházíme tímhle s tím. Jako osobně bych to nazval tak, ten problém, buď to denormalizuješ, nebo to zakašuješ. My jsme se vydali cestou kašování, možná časem zjistíme, že to je jako blbý a vydáme se cestou denormalizování. Jo. Ale vzhledem k tomu, že prostě známe všechny metody všech entit, víme, kde ty data jsou, dá se na to spolehnout, vědí to kodér, že ví to i nový kodér, který přijde, prostě ukážeme takhle přehled metod, on to ví, že to tam je. No.
Prostě to zatím obcházíme tím cacheováním, tuto nepříjemnou vlastnost toho normalizovaného schématu. Nic k tomu asi nemám. Úložiště používáte v podstatě tu netecache, což myslím, že jsou jako lepší dokumentů, že to vláda než netecache. Prý existuje nějaká lepší dokumentová úložiště, nějaký lepší dokumentová úložiště než netecache. Narážíš na Elastic nebo něco podobného? No, jakoby, že... Mě tam... Se zdá, že když nám to vazba na to orientu v tom, že... Jako pokud vám to funguje, tak usvojuju, ale že mi přijde, že třeba ty vazby těch cache, jak se mají invalidovat, často nezávisejí na těch databáze a těch kýtech, které jsou udělané jakoby pro tu konzistenci, ale spíš na těch, na tom UI a v každém jakoby pohledu to může jiná. No, nemám asi na to prostě jiný argument než ten, že to tak používám a že nám to jako vyhovuje. Jako, nevím opravdu, co jiného ti na to říct. Protože Finet vám ukáže prostě jiný přístup, s kterým jsme se třeba jako úplně nezžili. Jo? Je prostě takový jako divnej. Pro nás je divnej, pro Finet je super. Co se týče čtení z té databáze, čtení z té cache, samozřejmě narážíme na problém s výkonem té cache, že ona tak jako nedokáže prostě jako číst jako do nekonečně rychle. Jo? Já nevím, možná jsme jako úplně na začátku nějakého mentálního postupu, kde vy už jste jako se přes něj přenesli a přišlo vám to lepší, my jsme se tam jako nedostali a zatím tenhle způsob nám jako nějak jako vyhovuje, jak ho pocházíme, jak to. Je to prostě pro nás, je to asi jednoduchý, je to, nestojí to moc času, asi tak, no. Jako fakt nemám žádný takový jako super argument, čím tě to vyvrátit. Možná by to bylo lepší, co říkáš, ale nedokážu ti to vyvrátit. Neuvažovali jste spíš nad třeba optimalizací jako těch SQL dotazů? Vůbec toho, aby se jich neposílalo tolik? Tak, optimalizace dotazů přichází na řadu ve chvíli, kdy jeden ten dotaz trvá hodně. Je to tak? Ne, spíš jako, že jich je tam spoustu, že jo? Tak jako tam třeba si říkal, že načítáš nějaký články a tím nějaký města. Každý to město, že načítáš samostatným dotazem. Já si myslím, že zrovna ty města k těm článkům, který potřebuješ, jdou donačíst jedním dotazem. Jdou načíst. My to v tom ARMku našem nemáme, chvilku pomeňme, proč máme, proč říkám naše ORM, proč neříkám doktrina nebo Nextras ORM, jo? To ignorujeme. Asi to jde donačíst líp. Asi by ti na to odpověděl líp někdo, kdo byl u zrodu myšlenky u nás. Já jsem tak jako nějak jako přebral a nějak jsem se s ní smířil a nemám nic proti, nebo nemám jako nějaký extra důvod, jako proč z toho odcházet. Je tam problém zrovna u těch kolekcí nebo s tím donačítáním jako samozřejmě problém. Jo. Na ten problém, i když prostě nebudeme cacheovat a chtěli bychom to dělat bez cache, což je třeba v administraci, tak tam, když si vypíšeš 50 objednávek na stránku, tak musíš položit dalších 50 dotazů na uživatele, tam cache není. V tu chvíli přichází na řadu prostě něco, co má třeba Nextras ORM v sobě, jo, kdy ty si donačteš prostě jedním dotazem všechny entity, druhým dotazem všechny uživatele, jo, třeba. Tohle my teda nemáme, možná to budeme mít, pokud to projde pull requestem. Nevím, jako, jak ještě jinak optimalizovat takový ten úplně striktní ORM pohled, který když otevřeš do který tutoriál tam je, jo. Což je, pokud si nepletu, to samé, co jsem ukazoval. Produkt, get něco, něco, get něco. Ale tady jsi se dostal z 51 dotazů na 2. Ještě jednou. Já si říkám, načtu si 50 prostě produktů, k tomu 50 uživatelů, tak to je prostě jo. 51 dotazů místo 2. Výborně, těch 51 dotazů místo 2 je super. Jestli jsem říkal, že neumíme tu, že neumíme v cyklu, nebo že v cyklu voláme každý dotaz extra, tak to je naše chyba, kterou musíme prostě změnit. To nikdo nedělejte, to je špatně. Radši nekešujte a přeprogramujte si apku. Jo, to je jako špatně. My to tam musíme mít kvůli tomu, že to tam doteď nemáme. Až to tam budeme mít, tak se to když třeba smažem obou tam dva dotazy. Ale ono se stane, pak máte dlouhou stránku, prostě jako jak štrůdl, jo, vám přijde od grafika, kde i když tohle to všechno zahodíme, tak pořád těch dotazů tam třeba bude jako 80, protože tam máte výpis parametrů, nějaký recenze uživatelsky zobrazený. A i kdybyste měli udělaný tohle, tenhle přístup nejlíp, jak můžete, a zachovali tu normalizaci,
tak pořád těch dotazů je tam hodně už jenom kvůli tomu, že tam je hodně informací na té stránce. A když se ta informace nemění, tak ji zakašuju. To, jestli máme třeba chybu v tom foríči nebo něco takového, to je druhá věc. Protože on se nedá aplikovat i na tenhle případ. Prostě na jedné stránce moc informací, jinak to nejde. Nejde to, protože je management, nebo nejde to, protože je graf. Jo, tak v tu chvíli prostě přichází na řadu asi bez takto kešování, si myslím. Neříkám, že to kešování je špatně, já říkám, že 5000 dotazů versus 80 je velký rozdíl. Já jsem si některé ty statistiky malinko jako tam upravil, aby to vypadalo, vypadalo jako dobře. Těch 5000 tam myslím, že ani není, ale jenom to jako ukazuje ten směr, kam tě míří. Ono těch 5000 by tam bylo ve chvíli, kdyby dvojnásobný dotaz na stejnou propert, na stejný getter mi udělal dva dotazy třeba, si, jo? Nebo bych tam měl vyloženě chybu, protože vy tam můžete mít samozřejmě chybu v té šabloně nebo v aplikaci konkrétně. Místo toho, abyste se líp udělali ver podmínku, tak uděláte for each cyklus, jo? A to samozřejmě jako ignorujete, jasný, že to je chyba, jo? To ne. Kdybych to měl obhájit, asi to spíš budu obhajovat na tom, na stránce, kde je prostě moc informací o jedné konkrétní věci a musím je tam zobrazit. Ještě do mě. Tak jo, tak díky moc.